Už to jsou 3 roky, když jsem dělal recenzi na první verzi nahazovacího sonaru Deeper Fish Finder. Tehdy se jednalo o verzi, kdy bylo třeba zařízení propojit pomocí technologie Bluetooth s vaším mobilním telefonem a mohli jste zkoumat dno. Doba však pokročila a dnes tu máme 2 nové verze Deeperu. Jedná se o Deeper Pro a Deeper Pro Plus a hlavní inovací těchto nových modelů je to, že už je propojíte pomocí Wi-Fi, takže máte větší dosah až 100 metrů a zároveň nejvyšší verze Deeper Pro Plus má v sobě vestavěný GPS přijímač, takže můžete využívat i výhod GPS. A právě na verzi Deeper Pro Plus se podíváme v tomto krátkém videu. Základní balení Deeper Pro Plus obsahuje sondu, karabinky pro připevnění na vlasec, neoprenové pouzdro pro přenášení, uživatelské příručky a micro USB kabel pro nabíjení. Než začnete Deeper používat, ujistěte se, že vám dobře sedí kryt. To uděláte tak, že dáte značky vodotěsnosti úplně k sobě. Ty musí perfektně lícovat, jinak hrozí riziko, že se dovnitř dostane voda a zařízení se poškodí. Připojovací oko našroubujte do vhodného upevňovacího bodu. Horní bod se používá pouze při sondování z lodě. Pro nahazování ze břehu tedy použijte jeden ze 2 spodních závitů. Použijete-li špatné body pro připevnění, Deeper se přetočí do diagonální pozice a dojde k problémům se spojením. Vlasec bezpečně přivažte na připojovací šroub. Doporučuji použít ocelové lanko s karabinkou, díky tomu vám sondu neukousne ani hladová štika a vyhnete se případným problémům. Sonar začne vysílat Wi-Fi signál i hned po vhození do vody. To znamená, když se najedu do Wi-Fi sítí, tak už zde vidím Deeper Pro Plus, na který se jednoduše připojím, zadám heslo, které je součástí návodu a připojím se k sonaru. Nyní se mi sonar připl nahoře v liště a vidím, že už komunikuje přes Wi-Fi s telefonem. Podíváme se také na aplikaci Deeperu. Ta je v podstatě pořád stejná jako v původní verzi, ale můžeme si všimnout spousty detailních změn, které jsou díky neustálým aktualizacím této aplikace. Můžeme si vybrat, zda chceme vidět dno v detailu nebo v základu. To potom vypadá takto. Můžeme si zobrazovat nebo zakázat symboly ryb. Zvolit si frekvenci, kdy si můžeme vybrat mezi širokým a úzkým paprskem a také citlivost. Nahoře v liště potom zůstává kalendář, kde vidíme fáze měsíce po rozkliknutí jednotlivých dnů a také rybí aktivitu, což je trošku sporadické, si myslím. Dále zde máme fotoaparát, kde si můžeme zaznamenat aktuální místo, předpověď počasí, které nám podle GPSky ukáže přesně podle lokace. Můžeme si zapisovat také poznámky. Ty vypadají potom třeba takhle. Máte zaznamenanou GPS pozici, můžete si přidat fotku a popisek. Zaznamená se vám také počasí. Můžeme se podívat do map. Ty lze nově i stahovat offline pro jednotlivé státy. No a máme zde také historii, kde vidíte vše přehledně na jednom místě a můžete si přehrávat zpětně, co jste vlastně našli na dně. Podíváme se také do nastavení Deeperu. Deeper dokáže pracovat ve 4 módech. Jednak je to standardní mód, režim na ledu, když chytáte na dírkách, režim lodě, kdy je možné zaznamenávat i batymetrickou mapu. A dále je to pobřežní GPS mod, který pracuje pouze ve verzi Pro Plus, kterou máme k dispozici. A tato volba je velice zajímavá, protože můžete batymetrické mapy používat i při sondování ze břehu. Vypadá to potom krásně takto. Stačí nahazovat do jednotlivých míst a přitahovat a vytvoříte si obrázek o celém lovném místě. Funguje to naprosto perfektně a mapa se vám vytváří. Využít můžete také praktického držáku, díky kterému připevníte svůj telefon na blank prutu
a Deeper tak můžete používat ještě pohodlněji. Pokud chcete Deeper používat za snížené viditelnosti, můžete vyměnit horní kryt za průhledný v oranžové barvě. V nastavení mobilní aplikace potom zapněte mód pro noční lov a po aktivování funkce se rozsvítí extra svítivá LED dioda. Tohle oceníte nejen v noci, ale také při mlhavém a deštivém počasí, protože Deeper vždy perfektně uvidíte. Na závěr videa mohu říci, že mě Deeper Pro Plus opravdu mile překvapil. A to především lepším dosahem oproti starší Bluetooth verzi a také stabilním připojením, které netrpí na výpadky. Asi nejvíce mě ale zaujala možnost vytváření batymetrických map, což je naprosto super funkce a můžete si tak dokonale zmapovat místo před sebou, a to i v případě, kdy s sebou nemáte loď. Je vidět, že Deeper prošel za poslední 3 roky značným vývojem a můžeme se tak těšit ze spousty vylepšení. A díky neustálým aktualizacím aplikace tomu ještě nemusí být konec. Více o sonaru Deeper Pro Plus najdete na portálu lovecapra.com v podrobné recenzi.